Takže, já bych ráda vyhlásila hráče měsíce, což je pro měsíc květen David Neuer. Zatleskáme. Tady máš medaily. Skokanem měsíce Tomáš Budík. Tak, a teď tady máme ocenění za celý rok. Hráčem roku se stává David Neuer. A nejvzornějším hráčem celého roku se stává Vojta Jaroš. To se dneska pustím. A i hned jak se mrknu naše nový štěňátko. Máte kamen skaly. Kde? Jedna paní nám ho dala. Mám ho pančáko zaplatit? Pančko, včera jsme získali štěňátko. Pančáko, už jsem ho zaplatil, nebo mám zaplatit? To pak ještě doříš. Já jsem to. My jsme včera získali štěňátko. Kolik má tak. Ne. Už ti to upadlo. Škoda, že to není žádný. Já si to chtěl. Hej, dále. Já si to chtěl. Opatrně.